Čauti, dnes vás vítám u svého nového speciálního videa Top 5 nejstrašidelnějších her. Na prvním místě máme Slendermana. Strašidelná hra s efekty strašidelných zvuků zvukem sebrat 8 papírku. Pokud je hráč našel, tak Slendermana už nikdy více nepotkal. Na druhém místě Outlast. Hra vydaná studiem Red Barrels. Hlavní postavou ve hře je investigativní novinář Miles Upshur. Rozhodne se udělat reportáž o psychiatrické léčebně Mont Massive a asilu, která se nachází v horách country v Colorado. Při vyšetřování záhady se do reportáže stane úraz, zlomí nohu a nemohl velmi chodit, ale nakonec přežil. Třetí hra je Zaklínač. Hra byla vydána firmou CD Projekt v Polsku a Atari ve zbytku světa. Příběh se odehrává ve středověkém fantasy světě, vytvořeným dle knihy o zaklínači Geraltovi od spisovatele Andrzeje Sapkowského. Hra využívá Aurora Engine od firmy BioWave. Hra byla vydána v říjnu 2007. Příběh je rozdělen do 5 dějství. Každé se odehrává v nové oblasti a s novou sadou úkolů. Prostřednictvím voleb a akcí Geralt mění vztahy a měřování politických kritik království Temerin. Na čtvrtém místě máme Saw. Je to videohra, která je hrůzou přežívající a byla vyvinutá firmou Zombie Studios a vydána firmou Konami. Hra byla spuštěna na konzolích PlayStation 3 a konzolích Xbox 360 a brzy se vydala verze pro platformu Microsoft Windows. Hra byla vydána v říjnu 2009. Hra je nastavena mezi prvním a druhým filmem. Píseň je převážně hra třetího člověka s hrůzou přežít z oby s akčními prvky. Hráč ovládá Davida Tepa, bývalého detektiva uvězněného v azylu útočiště Jigsaw Killer. Primární cíl hry je překonat azyl a vyřešit pasti, aby unikl a přežil. Na pátém místě je Pán prstenů, neboli prostě fangočně je to Lord of the Rings. A častá zkratka je LOTRO, je to MMORPG pro Microsoft Windows a i pro Mac zasazený do fantasy světa založeného Tolkienově práci o Středozemi. Děj hry je v pozadí děje Pána prstenů. Naše postava putuje po Středozemi na pozadí války o prsten a má možnost pomoci svými skutky na pozadí hlavního děje k vítězství společenstva. Hráč má možnost se setkat s mnoha postavami, jak z Pána prstenů, tak z Hobita, jako například Aragorn, Gandalf nebo Bombadil, a navštívit mnoho míst z obou děl, neboli prostě Kraj, Hurku nebo Lothlórien. Pokud se vám video líbilo, zanechte mi like a odběr. Loučím se s vámi a čekujte mou další tvorbu.